Krásný týden přeji. Pokud se o vás nepostaral Mikuláš a čert s andělem, tak vás vítám do dalšího adventního týdne. Je to týden zasvěcený znovu zrození, znovu pochopení a zase to jde do té rodiny, do spokojenosti, do oblasti, ve které se potřebujete mít líp. A nyní uvidíte, co kde změnit, jak sami sebe uvnitř změnit, aby to tak bylo. Skoro mi přijde, že tady nejde tak o vnější problémy, ale o nějaký strnulý postoj nás samých, kterým si ničíme život. Případně ovlivňuje tento postoj negativním vyzařováním atmosféru v rodině nebo u druhých lidí. Prostě něčím škodíme možná nejen sobě, ale i druhým. Třeba na něčem trváme, nebo netrváme. A tím ochuzujeme nebo svazujeme svoji rodinu, nebo děláme nějakou nepohodu doma a ve svém okolí. Pro jiného, ale tohle celé může být ve znamení uvědomění si něčeho ve stylu, že vlastně všechny atributy potřebné pro pohodový život a uklidnění se už vlastně máme. Jenom je nevidíme, nebo jsme je někde zastrčili, ale my se vlastně máme. Když ze sebe sloupneme nějakou slupku, když odstraníme něco svazujícího, tak se začneme radovat. To je ostatně stále se opakující prosincové téma, takže tady jedeme jenom variace na jedno a to samé. A zajímavé je tady to možná i vzít trošku naopak, co nám pomůže, nebo co nám může být tento týden jako nápověda. Všimněte si, kdy jste tento týden veselí, kdy jste uvolněni, spokojení, kdy na všechno zapomenete, kdy jste svý. A pokud to potřebujete, tak si po stopách zpět v té vzpomínce na tu chvíli uvědomte, proč se tak stalo, proč jste se smáli. Protože možná jste na něco zapomněli, někde se nehlídali, někde nežili staré koleje. Prostě všechno kolem puklo a najednou bylo dobře. Je důležité tedy vychytat, co puklo, protože to možná tady není moc chtěné. Tohle pukání by mělo probíhat častěji, prosím. Nebo alespoň v tomto směru se nás snaží tento týden poučit. Tak já se ráda nechám poučit a doufám, že i vy. A že budeme mít krásný adventní týden.